No a tak jsem Evi v Suchdole. Jak říkáš, to, co neznáš, ani nevíš, kde to je. Kousek práce mezi tím, co si voláme, pak tě pozvoním zase. Ty to budeš vědět, a ti jiní si to dozví později. To je taky takové štěstí, kousek štěstí. Hezky to tu voní dřevem. Člověk ani do lesa nemusí moc chodit. Pro tu vůni. Ještě, že jsem to tak vyřešil dobře dneska s těma klíčem a že to nemám takové hrozné. Jak říká tvá ženskost? Já vím, že ty si umíš poradit. Jinak kolem lány, louky, vymažu ti z hlavy brouky, které tam se nějak vždycky vžene. Mně přijde, že vždycky je to, když začne mluvit o nějaký ty ženě, a přitom zbytečně, přitom se bavíme jenom. Teda z mestra. A zrovna jede vlak. Musím být opatrný. Nebezpečné. Je to tady nebezpečné. To je taky rizikové povolání. By to kargo mohlo vědět. Nebo někdo. Jeden nevěřil asi tam nahoře, jak si jeden musí dávat pozor. A při tom všem, při té vše zodpovědnosti práci za ten jejich, nebo jakoby jejich majetek, ještě sám nad sebou mít dozor, aby se mu něco nestalo. Protože oni by zase řekli, ale to jen něco z lidského faktoru selhalo. Tak a teď to vezmeme z druhé strany. Takhle vypadá Suchdol, nádraží. To jsou takzvané schudné stezky, jemný štěrk. Boty prý s tvrdou podrážkou, nechce se mi věřit.
tady tancuji, jako kdybych byl někde na brusláku. Člověk nikdy neví, člověk zdenku nikdy neví. Třeba jednou budeš slavnej. Že co? Že co to bude? No, to bude, no. To tady je furt, ale... Jo, já to pořádně zdokumentuju, víš, ať já tady dokumentuju jiný věci, ať ti chuji nahoře si to uvědomí. No. Život je film, ty máš v něm roli. Jak to dál přestojíš, jak to bolí. Když jsi sám svým hercem. Posíláš svý zprávy. Svý lásce. Když víš, že koukat se jí na to baví a že tím jsme si blíž, zas o kousek blíž. A nebo nemusíme probírat moji práci, protože věřím, že to je velmi, ale velmi inteligentní žena, jak by podotkl prezident Václav Klaus. Velmi, ale velmi. Musím se dívat občas dozadu. Za sebe. Už tady to je nebezpečné. Tady něco prožené, pendolíno. Nikdo nikoho neinformuje o ničem. Všechno se musí dělat rychle. Kvalitně prý. Nevím, jak se ty věci sejdou sice, ale... Zvědaví, co na to nová dozorčí rada bude ustavená, jak ji ustaví vláda. Nechápu, jak může někdo, kdo má policejní školu, dělat do ministra dopravy. No asi kvůli silnic, tak asi jo, asi byl u dopraváku. Tam by měli být dva. Jeden po silnice, a jeden po železnice, si myslím já. Nebo by si měl aspoň z těch železnic vytvořit nějaký si tam náměstka. Tak, už jsme u konce vlaku. Snad to vyjde. Ještě pár vteřin, 15, 14, 13.